Počkej na turbo. Fresh. Já už nemůžu. Nemůžeš. No ty f. 10 sekund. To bylo v Mentovi. Jo, umím o to. 2, 1, teď! Já jdu radši dál. Pojď! Kolik má? 45! Ještě pojď! Lepší umím to moc jako turbo. 50! 60! Ne! A od minuty se musí dát mega turbo. Minuta! Minutu máš. Ještě dej 15 sekund a víc jak 8. Ukaž 9. Ještě chvilinku. Už dám 13! Minuta 15! Můžeš ještě točit. Klidně toč, dej co nejdelší. Už máš minutu a půl! Ne! Zkus dát 2 minuty. Kolik má? 39. 40! Minuta 40. Já jsem ještě lepší než ty. Ty jsi dal 48, já dal 58. Minuta 50! Bacha, plot! Ten tě možná knockout, ne? 2 minuty! Už to klidně pust. Nemusíš! Ale jestli chceš, tak už můžeš. Dáš 5 a nebo dáš 5. Bacha, plot! Já si myslím, že už je unavený. Asi to bylo. Já si myslím, Pozor, plot! Když je dostala, jo. je něco takovýhleho. Já už tyhle nevím. Ještě aspoň do půlky. Nedostáváš černou obrazovku? Máš 2 půlku. minuty a půl. Dobrý. Dej 3 a pak to... 3 a máš rekord. A pak to už můžeme skončit. Mám rekord. To máš dost dlouho rekord. vidět černě, 2:40. když mě pak skončí. Tak tohle video bude dlouhý asi 3 minuty, bych řekl. Tohle video bude dlouhý 3 minuty. 2:50. Kolik má? 2:50. Zkus ještě 5. My se tím ukážem. 3 minuty. Ještě jeď, Martine. Jestli chceš teda, klidně to vzdej. Já mám to do té doby, jako můžu. Dobře. Celkem Dojede. Už to znovu nevím. Pojď ještě, Marťo. Že taky vidíš, že... Aspoň 3 minuty. 30. 3 minuty a půl. Zkus dát 5. To nedá. No, Voják už je červený. to je kvůli tomu, že je to včera. Tak tady to video bude dlouhý asi 5 minut, jsem se splet. Ještě 4 minuty, máš 3 minuty 53. Do 5 minut, myslíš? Jo, zkusí to. 4 minuty. Zkus to. Tak tady je náš čas. A furt tam běží. Na to šlepinek ho povzbuzuje. Luky, povzbuzuj! 4 minuty 20. To dáš těch 5 minut. V pohodě. Martia, asi ještě půl minuty. To už dá. Nemám, že by to bylo o 10 minut sekundy. No Počkej, plot! Ty fogy. Bacha, plot. Bacha mi! Tak, máme 4 minuty a půl. Bacha, Martia, asi ještě chvíli. Bacha! Neznervózuj ho. 4 minuty 45. Martia, snepla. Podrobá se před celým národem. 50. On to dá. Že dá 5. Ale já něco zkazil celému národu. Dá si 5 minut! Ještě toč, ještě toč. Plot. Něco zkazil celému národu.
Auč. Luka. Jak jsem vytočila, máme furt 5 minut 17. Ta holka vedle mě, to je naše spolužečka. Nečutaj mě. A jeho holka. Tak tu teda ne. Ne, tak dobře, jeho ex. To teda ne. Jo. Moje nic. Ten, kdo točí, je kreten. Jen pro info. Právě. Okay. Kolik má? Dej 6 minut, pak to ukončíme. To bude jinak... Nemusíš to končit. Tohle video bude dlouhý asi 10 minut. Možná. Jejich problém je, že se na to nechtějí koukat 6 minut. A video končí. 5 minut 53, možná 7, takže to mělo asi 6 minut. Fakt? Jo. Jo. Zkaž něco našemu národu. No to jsem šiška. Jak je to obtížný? Velice. Hodně. Pane, jak je to obtížné? Je to obtížnější, než jsem myslel. A když se Máte potom točí hodně dlouho, tak je to prostě takový, že si na to člověk i zvykne. Ale už jsem to neudržel. Kolik vám je? ještě nějaký detaily? Nepouštěj se ty koloběžky a držte se. Je to dobré. Je to dobrý sport. Pro opozornění, toto nikdy nezkoušíte doma.